Hezké ráno s Rianou na Vysočině, hity pro lepší náladu i při pondělku 4. listopadu 5.25, aktuální čas. Za náma je víkend a já se musím pochlubit. Pochlub se. Já jsem v pátek ten víkend odstartovala tak jako tradičně, protože každý měsíc s taťkou máme takovou už tradici, že vyrážíme do Havlíčkova Brodu na pingpongovou extraligu. A představ si, co se mi stalo. Já jsem dostala dres. Jo, a myslím, že míčkem. Ne, já jsem dostala dres. V průběhu zápasu o poločase za mnou přišel velitel pingpongový Havlíčkova Brodu a řekl mi, tady máte dres od Pavla Širučka. Tak jim to strašně potěšilo. Jo, takhle. A použitej, anebo nepoužitej? No, hrál v něm, hrál v něm. Jo, takže takovej ten voňavej byl pravej. Ale byl navoněný krásně a ve váš. Jo, takhle. Takže jsem měla hrozně velikou radost. A pak mě věř, nebo ne, ten víkend, ten utekl tak rychle. Úplně hodně v noci. Pak jsem měla, ne. Širuček. Ještě trošku Širučka. To ne, ale strašně mě to potěšilo. Jo, tak to je dobře. Bylo to moc hezké. Nic se to v životě nestalo. Už se máš do čeho povíkat. A to chodím na fotbal, na hokej, rozumíš, ani. Ona si teďka o to říká, hele, dívej. A prostě na pingpongu nádherný dres. Takže teďka až půjdeš na fotbal, tak úplně očekávám, že taky něco přiletí. Teď bych chtěla říct, že do 8. Jo, jdeš 8. na fotbal. Tady je Jilavy, jo. Tam je velká pravděpodobnost, že spíš dostanu do čumáku, než že dostanu dres. Takhle, pokud nás nějaký fotbalista poslouchá nebo něco a máte nepoužitý, nebo i použitý spíš, teda spíš použitý vybrat dresy. Od koho bys chtěla? Haris Harba, ten hraje dobře. Neznám. No, kdyby jsi šel na fotbal, pochopíš. Já nejsem moc v tomhle tom zběhlej, takže mě nějaký dresy, hele. Takhle plavky modelek bych zase bral. Dresy zase nechte, hele.